V rámci naší kulinářské akademie se čas od času zamyslíme nad tím, co bychom mohli připravit v nějakém retro stylu. A já myslím, že klasický pochoutkový salát, tak to je přesně takový retro, jaký má být. Co na to potřebujeme? Základem toho pochoutkového salátu je salám Godhaj. Teoreticky bychom mohli použít i nějaký jiný salám, třeba šunkový nebo junior, ale Godhaj je určitě ten nejlepší. Potom tady máme hrášek. Velice často se používá ten sterilovaný, který já musím říct, že osobně jako mám opravdu velice nerád. Za prvé kvůli barvě a za druhé kvůli takové té blátivé konzistenci. Já bych raději doporučil použít hrášek mražen, proto ho tady i mám. Potom to bude šalotka. Tady si dovedu i představit, že by to mohla být cibulka. Potom okurku kyselou. Nakrájíme taky na nudličky. Také trochu okořeníme, trochu soli, trochu pepře. A protože to celé spojíme majonézou, tak samozřejmě záleží to dochucení na tom, jestli máme už nějakým způsobem ochucenou nebo předchucenou tu majonézu. Celé to spojíme. Pokud bychom chtěli ten salát trošku odlehčit, tak můžeme přidat třeba půl na půl s jogurtem, ale to by nebyla ta úplně správná klasika. Kdybyste měli pocit, že ten salát takový suší, tak ho můžete trošku naředit lákem z okurek, podobně jako když se připravuje klasický bramborový salát. Samozřejmě mimo to, že tady ten pochoutkový salát můžeme konzumovat s čerstvým pečivem, tak to je vhodný základ na přípravu klasických chlebíčků. Takže plátek veky, na který naneseme tady ten salát a potom ten chlebíček dozdobíme třeba kornoutkem z toho Godhaje anebo Godhajem na krajem nadličky, kterým ten chlebíček posypeme. Většina receptů naší kulinářské akademie je spíš takových lehčích, zdravých, abych tak řekl freshových, ale proč si občas nepřipomenout to, že existuje i něco, co je trošku těžšího a třeba hlavně v těch zimních měsících to může být docela chutná svačina nebo třeba večeře. Děkuji vám za pozornost, tady ten pochoutkový salát, tady té úplně klasické verzi určitě vyzkoušejte.